Takže vážení a milí přátelé, já vás tady vítám, jako i ostatní starostové za chviličku budou promlouvat k vám. A když tedy jsme na konci toho roku 2012 a před tím rokem 2013, tak jenom malé zamyšlení. Možná o tom, že dneska, když jsem četl, jaké to přání si dá, tak jedna taková osobnost říká, že každý rok bychom měli udělat něco, co zůstane i na ty roky další. Tak já vám tedy přeji, aby ten příští rok, kromě těch běžných přání o zdraví, o splnění svých osobních zájmů a tak dále, jste udělali vždycky něco, co vám zůstane i pro ty další roky. Byli jste na to hrdí, pyšní, a když to uděláme pro někoho druhého a ten druhý bude rád, že jsme to pro něj udělali, tak to bude to nejkrásnější. A mám ještě jednu takovou malou povinnost. Rosťa Mihlu, starosta Drslavice, se omlouvá, není tady přítomen. A řekl mě, pověřil mě, abych tedy pozdravil vás všechny, i Drslavjany, jménem Rosti Mihla. Takže i milí, nejenom Hračovjané, Lhoťané, ale i Drslavjané, všecko dobré do toho roku 2012. 13. Tak dobrý den také ode mě, já bych vás chtěl pozdravit jménem města Uherský Brod. Využiju příležitost a kdo o tom ještě nevíte, tak vás všechny zvu na dnešní půlnoční ohňostroj, který se uskuteční na Masarykově náměstí, jak jinak, tak přesně o půlnoci. A rád bych vám všem popřál do nového roku pevné zdraví, štěstí. Myslím, bylo takové jedno přání, které jsem dostal po internetu, tak já si ho dovolím trošičku parafrázovat. Ať se vám smrt, smůla a špatní lidé v příštím roce zdaleka vyhýbají. Tak starosta Vletín. Takže já taky za Vletiny přeji všem, nejen Vleťanům, ale i všem, kteří se tady tradičně už na tomto místě, na místě, kdy si dával zámeček Pepčín, který jste dostali kalendáře, tam se na ně můžete podívat. Byl to zámeček, který nám trošku starším už zarostl do srdce, který jsme sem chodívali, tak z tohoto místa, takového tradičního, už já nevím, který je to ročník, ale už je to dost dlouho, co sem chodíme. Takže popřát do toho dalšího roku, i když je tam ta na konci ta třináctka, ale přece hodně zdraví, štěstíčka a buďte veselí. Dneska. Děkuju. Tak na tomto místě se lidé po spoustu let těšili z krásného prostředí, které tu bylo. Stárnoucí muž tady prožil nádherné romantické chvíle se svojí ženou Josefkou. A přesto, že člověk občas vidí nějaké ty zašňuřené ksichty, tak já bych si vám dovolil popřát slovy nádherné koledy. Ty její první slova jsou: čas radosti, čas veselosti světu nastal nyní. Užívejte si radosti a veselosti v příštím roce. Přeji vám hodně zdraví do toho.